O Otesánkovi veršovaná pohádka. Vypravěč. kousíček od lesa stál malý domeček, žila v něm babička a taky dědeček. Byli už staří a dětí neměli, snad proto, že v domku nebylo postelí. Žili si slušně o dvojí penzi, bába však furt měla pitomý henzy. Babička. Kam jen jsem za mlada své oči dala, že jsem si takové nemehlo vzala. Kdybys byl jako chlap jen trochu solidní, tak už jsem 10krát mohla být gravidní. Že děti nemáme, bez tak je tvá vina. Jen vzpomeň, jak v lese spadí strom do klína. Dědeček. Strom za to nemůže. Nemáme dětice jen proto, že s bábo taková slepice. Aby ti za tu lež upadly panty. To máš ty svojí koncepce anty. Pořád si chtěla mít svůj klid a pohodu, teď to chceš dohonit 5 let po přechodu. Vypravěč. A tak se staroušci celé dny přeli, až jednou křik utich, jako když střelí. To bába pěstí ťukla si na čelo, až se jí v žaludku srazilo kyselo. Babička. Aha, už to mám. Vím, jak mít syna. Jenom když nebude tvá ruka líná. Popadni sekeru, dláto a pilu, pak padej do lesa a měj se dílu. Tam skácej strom, statný a stepilý, pracuj ho dlátem a syn je za chvíli. Vypravěč. Vypravěč. Uposlech dědeček bábi na příkazu a lehce přioděn vyrazil do mrazu. Na večer pak přived divného kloučka s tělíčkem golemka a s hlavou součka. Než se kdo nadál, kluk seděl za stolem a slupnul kucmoch i s novým kastrolem. Když skončil i ubrus v tom těle neladném, tak bába zrudnula, jak záře nad Kladnem. Babička. Tohle to vytesat, co tě to napadlo? Koukni se na něj, ty žere jak zapadlo. Vypravěč. Když dítku zmizela v hrtánku žehlička, babičku sklátila mozková mrtvička. Dojatý dědeček očí zatlačil a potom rychle zpět ke stolu přikvačil. Dědeček. No, to je věc. Až jeden žasne, co všechno dokáže to dítko krásné. Člověk by netušil, že kousek polena zajistí v domku klid na stará kolena.